Tak a můžeme začít. Čáko bylo, já jsem Tývena a víte vás po měsíci u dalšího Ask Tývena. A než začnu odpovídat na vaše otázky, které přistály na mém Ask FM, tak bych chtěl pozdravit pár lidí. Tak tímto tedy zdravím Dominika Mojsela, Banana Bomb a Ondřeje. Tak a teď už nic nebrání tomu, abych odpověděl na první otázku. Který film se ti víc líbí, Gimple nebo Vejška? Tak za mě rozhodně Gimple, protože ten se mi zdál, co se týká vtípků, o něco lepší jak Vejška. Vypolím té prdel! Ty vole, on to fakt neudělal. Ti nedovolím mluvit! Parchante! Volmán, co to je? Kde je přezutí? Čím se liší úspěšní lidé od smolařů? Tak hlavně tím, že úspěšní lidé jenom přece nemají smůlu. Když se ocitneš před nějakou těžkou volbou, co uděláš? Tak jenom přece se zkusím rozhodnout a buď se rozhodnu správně, anebo špatně. Prosím, sleduj mě, děkuju. Rád bych, ale nevím kde. Názor na Vietnamce, prosím, jsi fakt skvělý youtuber. Rád se na tvou tvorbu dívám, jsi obdivodní, přestože máš vadu řeči. Tak točíš videa na YouTube a to se mi přesně tobě líbí. Ignoruj hejtry, jenom ti záviděj, že máš dobrá videa a oni nic nemají. Nepřestávej, jsi super. Tak v první řadě ti velice děkuju za tak hezká slova. A co se týká názoru na Vietnamce, tak osobně já žádný nemám. Mě Vietnamci svým způsobem vůbec nevadí. Řeknu to tak, napřed se nadávalo na Romy, že se k nám hromadně stěhují, potom na Vietnamce a teď? Teď nadáváme tamhle na Turky. Co si myslíš o lidech, kteří ti přesně vyhrožují? Že mají IQ, TQ. A také kolikrát jenom nad tím mám rukou, usměju se a mám je, však vy víte kde. Otázka do videa. Jaký je tvůj názor na vegany a vegetariány, kteří se rozhodli pro tento styl života jen proto, aby byli in? Tak já bych tedy vůbec neřekl, že nejíst maso je v dnešní době in. Ale já svým způsobem na tohle nemám žádný názor, protože si každý rozhodne, zda maso bude anebo nebude jíst. Pokud jim stačí jenom jakákoliv náhražka masa, tak je to jejich věc. Hlavně pokud to nervou mě. Jenom přeci je takový hezký pohled na tu čerstvou šumčičku anebo na stehínko z kuřátka. Sakra, hned bys si něco takového dal. Co by si dělal, kdyby si byl na týden prezident České republiky? Takže já v první řadě bych rozkradnul z České republiky ještě co zde zbylo a potom bych si sám sobě dal prezidentskou milost. Dokážeš udělat salto, aspoň do vody? Blbneš, já a salto? A ještě s mojí postavou? Tak to v žádném případě. Jaká je tvoje nejhorší noční můra a nejhezčí sen? No, dost dlouho jsem nad touhle otázkou přemýšlel, ale moje nejhorší noční můra je asi moje vlastní smrt. A nejhezčí sen? No, protože mě sleduje hodně lidí pod 15 let, tak to si nechám pro sebe a nebudu to takhle do kamery říkat. Ale asi si můžete domyslet, co. Tak tohle byla pro dnešní díl a skvěle na poslední otázka, na kterou jsem odpovídal. Ale nemusíte být vůbec smutní. Za měsíc je zde další Ask Tývena. Pokud mi chcete položit další otázky, tak mi je můžete psat buď dolů do komentářů, anebo ideálně na můj Ask FM. Tak a pro dnešek by to už bylo pomalu všechno. Jen připomínám to, že dole v popisku videa máte všechny moje sociální sítě, kde mě můžete najít a sledovat mě, aby vám nic neuteklo. Najdete tam třeba můj Facebook, kam přidávám veškeré novinky ohledně mojí osoby, anebo také třeba můj Instagram, kde čas od času přidávám nějakou tu fotečku a také tam samozřejmě najdete můj Ask FM. A na závěr bych chtěl říci, že pokud se vám dnešní Ask Tývena líbil, tak velice dobře víte, co máte dělat. Tak a z dnešního videa je to skutečně všechno. A mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně, nezapomeňte se množit a mějte se rádi.